V Liberci bylo v týdnu horko, když hráči sepsali petici za odvolání ředitele klubu Studeného. Podle slov místních činovníků se však nedorozumění záhy vysvětlilo a vše je tedy v nejlepším pořádku. A tak jsme se zadívali na soupisky a zeptali se na osud dvou zajímavých jmen, Romana Kuklety a Pavla Janečka. Kukleta se objevil, já jsem s ním nemluvil, mluvil s ním jenom manažer klubu. Samozřejmě, že to bylo jenom předběžné takové jednání, kde si vysvětlili určitý stanoviska, co by chtěli a tak dále. K tomu všemu se vrátíme až příští týden. K tomu bude muset si říct slovo i prezident klubu, pan Hrstka, který prakticky koupil Kukletu, myslím si, za veliký peníze. O Kukletovi se ví, že je dobrý hráč, ale má určitý problémy buď s tréninkovou morálkou, nebo někdy i s výkony na hřišti. Hráč Janeček nám, tedy respektive mě oznámil i manažerovi klubu, že bych chtěl přestoupit do Jablonce, takže jsem se okamžitě zareagoval a přiřadil jsem ho do B mužstva. No až mě oznámí, že bude chtít hrát za Slovan Liberec, tak samozřejmě má šanci se vrátit. V chladném počasí se na kluském trávníku hrál od začátku velice bojovný fotbal. Téměř 5 500 diváků hnalo domácí ku předu a už v páté minutě nevyužil dobrou střeleckou pozici Novák. Liberec dřel, vytvořil si brzy výraznou převahu a ve 13. minutě ji zužitkoval ve vedoucí gól. Nadšení neznalo hranic ani ve vztahu k naší televizní technice. Podmínky pro práci jsou na stadionu Unisy skutečně prachbídné. Ještě jednou Novákovo ideální přistrčení Obajdinovi, který vůbec poprvé v této sezóně dostal doma Liberec do vedení 1-0. Euforie domácích ještě vzrostla. Další čistou šanci měl Slezák, už zotavený po rvačce v nočním baru, ale Tvardzik tentokrát kryl. Po přestávce se losovala tombola, níž bylo možné vyhrát horské kolo, ale také třeba živého králíka či travní semeno. Ve druhé půli začali Brňané přece jen více útočit. Po centru Kobylky mířil Janošťák hlavou mimo. V 66. minutě se však dočkali z čista jasna vyrovnání. Kobylka poslal míč do pokutového území, střelu Přivánka Majer jen vyrazil k nohám nejlepšího brněnského střelce Wagnera a bylo to 1-1. Nepříliš kulturní liberecké obecenstvo spílalo nejen za tento gól dosti nepochopitelně v celku korektnímu rozhodčímu Draštíkovi. Naštěstí křiklouny velice brzy umlčeli sami hráči. V 70. minutě rozehrál Hodul nevinně na Haška a jeho nápřah z dobrých 22 metrů skončil u tyče překvapeného Tvardzika. Liberečtí přehráli soupeře zejména velikou bojovností a zaslouženě se mohli radovat z vedení a posléze i vítězství. Na zisku obou bodů pro domácí nezměnil nic ani závěrečný nápor Brna. Cihlářova hlavička mířila vedle a podepsala tak konečný výsledek 2-1. První půle z naší strany velice kvalitní, možná jedna z nejkvalitnějších, co jsme hráli na stadionu Unisy. Druhý půl nás soupeř trošičku přehrával občas, ale naštěstí pro nás si nevytvářel šance, až to my jsme si dál vytvářeli šance a mohli jsme utkání rozhodnout, že daleko dřív. Já si myslím, že dneska už to mužstvo nejen bojuje, samozřejmě, ale je tam i ta herní kvalita. V prvním poločase byl, bych řekl, jasně lepší Liberec, který nás přečil takovým nasazení a bojovnosti. My jsme se potýkali s problémy s absencí třech hráčů, to bylo znát na naší hře ve středové řadě. Ale myslím si, že v druhém poločase už jsme hráli úplně jinak a že dokonce jsme i zatlačili soupeře k brance, bohužel těsně po vyrovnání, když jsme vyrovnali po určitém tlaku, tak jsme okamžitě zase inkasovali druhý gól a už prakticky Liberec, i když byl pod tlakem, tak to vítězství ubránil.